S Vítkovicemi to dnes byla přetahovaná, kde se ten zápas zlomil? No, jak říkáte, no, dneska to bylo taková přetahovaná, dneska jsme měli dobrý vstup do zápasu, pak jsme akorát měli celkem dost faulu, to si myslím, že je dostalo na koně, tam dali vlastně góla, pak vyrovnali na 2-2. No a vlastně já si myslím, že tu druhou třetinu jako jsme začali trošku víc bojovat a chodit trošku do brány, tlačit se tam a pak jsme si to celkem pohlídali, no, ten závěr a udrželi jsme to vlastně a pak jsme dávali do prázdné brány, no, takže asi v té třetí třetině jsme to dobře ubránili, takže tam se to asi lámalo. Hráli jste 9 přesilovek, dali jste z toho jenom jednu branku, je potřeba na těch situacích zapracovat? Tak jako myslím si, že celkově jako přesilovky nemáme špatný, akorát, že prostě dneska nebyl ten den, že nám to tam nepadalo, no, takže to bych viděl z takovej prostě slabší den na ty přesilovky dneska. Je to velké povzbuzení po prohře v Pardubicích? Tak určitě, tady vlastně v Pardubicích jsme prohráli a tady tohle to byl těžký zápas, Vítkovice vlastně, který hrajou vlastně o desítku, se dá říct, takže oni tam nechávají na ledě úplně všechno a tady tenhle ten soupeř je prostě velmi nepříjemný a jsme rádi, že jsme tady tohle to zmákli proti tak těžkému soupeři. A platí opět, že je to, dá se říct, velké povzbuzení z toho pohledu, že jste ten zápas ubojovali? Jo, jo, jak říkáte, tady tohleto prostě tohleto nás posouvá dál a dál, když tady tyhle zápasy ubojujeme a myslím si, když se tady tohleto naučíme hrát, tak bude těžký proti nám hrávat. A dneska taky jsme vedli 2-0 a Vítkovice vyrovnali na 2-2. A zlomový okamžik asi byl jejich neproměněný nájezd. Přesilovky nám celkem jdou, jako, nebo jdou, samozřejmě podle procenta úspěšnosti, tak ta statistika vůbec není špatná, ale teď poslední dobou je pravda, že těch gólů by mohlo být víc z těch přesilovek, protože to bude rozhodovat utkání s tím trendem, co se píská, takže já myslím, že se na to určitě zaměříme.